první záběr, pojďme. Yes, je tam velká ryba, yes. To tady, parádní lisec, můj osobák v lisci. Ahoj, já vás zdravím. Tento víkend jsem vyrazil k vodě a rozhodl jsem se, že vám to natočím, takže uvidíme, jestli se něco podaří. Zatím se mi podařilo rozbit stojan a pípáky a swinger, takže zatím se daří pěkně a uvidíme. Mám to tam nachystané, je pátek, 7 hodin večer, mám to tam nachystané a doufám, že přijde nějaká big fish. A tento víkend to mám v plánu tak, že půjdu vlastně dneska večer do půlnoci, zítra půjdu ráno od 4 třeba do 8, do 9, uvidíme, jak bude počasí a kolik tady bude lidí. Protože už tady pak dopoledne bývá hodně koupáčů a jezdí tady na těch paddleboardech, šlapadlech a tak, to je tady prostě. Nelíbí se mi to, takže půjdu akorát ráno, dopoledne a pak se vrátím zase zpátky na večer, kolem třeba 7, 8. Tak jsem šel dneska zhruba, stejně. A půjdu vlastně do půlnoci a pak půjdu zase ráno, na chvilku, třeba do 8, do 9. Je tam první záběr, pojďme. Ale záběr pěkný, pěkná rybka to bude. To tady, parádní lisec, můj osobák v lisci. Yes. Za to všechno, co se mi dneska stalo, tak se mi to vyplatilo a je to tady, mám obrovskou radost. Bomba, fakt. Ale mazec, krásný lisec, bomba, jsem nadšený. Yes, tak ho půjdem pustit. Tak máme tu ráno, je nějakých 5:30, já jsem nahodil, uklidil jsem si věci, zakrmil jsem. A ještě bych se chtěl vrátit k tomu včerejšku, protože se mi stala taková nepříjemná situace, jako celý včerejší den. Tak vlastně já už jsem tady seděl, už se začalo stmívat, tak jsem si pomaličku pobalil věci, co jsem nepotřeboval. Říkám, nachystám si čelovku, ať jsou nachystaný, když bude tma, bude záběr, tak ať jenom si rožnu světlo a můžu valit. No jenom, že jsem to furt oddaloval a pak už na to zapomněl. Tak jsem seděl, teď jsem měl pomalu výjezdu, tak jsem k tomu doběhl, sekl jsem a začal jsem zdolávat a uvědomil jsem si, že nemám tu čelovku. Říkám, nevadí, no, tak bohužel prostě musím to zvládnout bez toho. Teď jsem v kapse telefon, klíče od auta, klíče od baráku, prostě všechno jsem měl v kapse. A už jsem měl rybu u břehu, tak jsem si vzal podběrák, podebral jsem a jak jsem podebral tu rybu a jak kdyby jsem mu dal k sobě, tak jsem rozpojil ten podběrák, takže mi zůstala v ruce jenom tyčka. Tak jsem mu zahodil, skočil jsem do vody, proto. Teď samozřejmě jsem měl všechny ty věci, takže všechno jsem měl mokré. A naštěstí všechno v pohodě jako. A měl jsem všechno mokré, tak jsem vytáhl tu síť, naštěstí tam kapr byl. Udělal mi ohromnou radost, je to můj největší lisec, kterého jsem chytil. Krásná ryba, krásný souboj, nedal mi ani centimetr zadarmo, fakt úplně jsem nadšený z toho. A v tu chvíli mi bylo úplně jedno, že mám v kapse telefon, klíč od baráku, klíč od auta. Vůbec jsem to neřešil, pro mě bylo nejdůležitější to, abych zdolal toho kapra, protože jsem viděl, že je velký a že ho musím zdolat za každou cenu. A včera co se stalo, včera bylo všechno špatně prostě. Zlomený swinger, zlomený pípák, čelovku jsem zapomněl, podběrák jsem vysunul. Včera to byla prostě katastrofa. Ale ten zlatý hřeb večera přišel, což mi udělalo prostě fakt ohromnou radost. A kdybych už nic nechytl za celý víkend, tak mi to vůbec vadit nebude, protože už mám splněné. A uvidíme, třeba něco přijde, třeba ještě si přilepším, tak pojďme na to.
Tak máme tu další záběr. Konečně, asi po 2 hodinách. To bude menší ryba. Yes! Tak mám tu dalšího kapra. Může mít tak kolem 10 kg. Tak ho pojďme pustit. It's all the things you never show. There are the things I want. Tak jo, ještě bych vám chtěl ukázat, na co jsem chytal tento víkend. Jak můžete vidět, mám tady hodně prostě pupek a kulí. Tam to bude vždycky. A tento víkend jsem valil redkou ve 24 s chimerou popkou. Za mě top, chytal jsem to už několikrát tady tu kombinaci. 90% jsem rybu vždycky na to udělal, ať už malou nebo prostě velkou. Ale vždycky jsem na to rybu udělal. Takže za mě top prostě kombinace. Můžu jenom doporučit. Ukážu vám to ještě, co můžete podívat. A mám tady ještě popku. Je. Takže za mě to úplně top kombinace, která mi to tento víkend vyhrála a splnila mi mou víkendovou výpravu. A příště se podíváme na jiný revír. A když se vydá jenom z jednoho revíru, z jedné vody, tak bych to chtěl točit, ty místa, ty revíry. Takže uvidíme, co se podaří příště a na co budu chytat. Já si to vždycky předtím, než jdu na výpravu, nebo prostě než jdu k vodě, tak ten den vlastně si řeknu, nebo prostě v hlavě si to nějak nachystám, na jakém místě budu chytat, na co budu chytat. Samozřejmě záleží, jestli na tom místě bude volno, že jo. A mám na každém revíru mám nějaké vytipované prostě místa, s kam ty ryby mám, takže podle toho aj si určím vzdálenost a tady ty věci. Takže to je asi všechno k tomu, co bych chtěl říct, a kombinace nejlepší redko s chimérou. Tak jo, máme 8 hodin večer. Před chvilkou jsem přišel, asi před 20 minutama, teď jsem tam nahodil všechno. Vůbec se mi nechtělo, bylo horko hrozné přes den. Tady jsem si řekl, že půjdu až teďka. A uvidíme, ryby se vyjazujou, hladina se uklidňuje, přestává foukat větr, což je top. Takže uvidíme, co přinese večer a budeme se těšit. A první jízda. Byl to malý kapřík, protože jsem ani neukazoval na video. Kdyby nechytl žádnou rybu, byl to jeho jediný záběr, tak bych ho ukázal, ale byl malý, takže jsem ho neukazoval. No, ještě jsem se chtěl vrátit k dnešnímu ránu, co se mi stalo. To jsem ani na videu ráno neříkal. No, já jsem vlastně přišel, nahodil jsem, začal jsem si uklízet, toto teď tady plaval borec. Samozřejmě jsem zamotal do obou prutů, že jo, takže paráda. Teďka jsem došel večer, nahodil jsem, zase uklízím si věci, plaval zase nějaký borec, zase mi zamotal do prutu. Tento víkend normálně to je samá smůla. Ale aspoň jdou ryby. Máme nějakých 9 hodin. Ze včerejška jsem se ponaučil a čelovku už jsem si dal radši teďka dopředu. Aby na to nezapomněl jak včera, protože s mojím štěstím bych na to stejně zase zapomněl. Kdybych si to oddaloval a pak bych třeba při zdolávání zjistil, že zase čelovku nemám, takže jsem si radši nasadil už teďka a teď už budeme jenom čekat. Včera se mi podařilo udělat ještě jednu pěknou rybu. Měla přes 15 kg, něco málo. Akorát ju mám, jak ju pouštím a fotku, tak se to tady přidá, protože tady, když jsem to zdolával a podebíral, tak tady zrovna procházela banda nějakých lidí, takže nechtěl nějak trápit a natáčet a ještě toto zdržovat se.
Takže akorát tady bude videjko, jak jsem to pustil a přidaná fotka do videa. secret start. Tak jo, máme tu konec této víkendové výpravy. Já jsem si užil na 100%, pochytal jsem krásné ryby, záběry chodily pravidelně, takže za mě úspěšná výprava. Možná vám přijde, že jsem třeba reagoval přehnaně, když jsem vytáhl toho kapra velkého, ale pro mě to je prostě neskutečný zážitek, protože já takové ryby nechytám každý den, takže jsem si to prostě nesmírně užíval v tu chvíli. V tu chvíli to pro mě bylo úplně vším, úplně jsem kašlal na to, že prostě mám telefon, mokrý klíče, všechno pro mě bylo nejdůležitější tu rybu vytáhnout na břeh, což se mi povedlo. Udělal jsem si osobák v Lisci, což prostě je super. Dařina to je pro mě úplně vším. Tak doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se u dalšího videa. Mějte se pěkně a ať se vám daří. Čau.